Čaute lidi, vítám vás u tohohle videa. Dneska budeme hrát s kámošama Bravko a snad něco vyvedem, protože bych chtěl pušnout na tyhle. Volám s nima, ale nechcou tam mít zvuk, takže to dělat nebudu. No a chci posem, takže. Kluci, můžu říkat vaše jména? Jako máte tam oba dva napsaný, takže. No, tak jsem zvědavý, co tady Tom vymyslí. Ale kámo, no to jsi neměl co dělat proti brokoli. To byl úplně čič. No a jestli se vám tohle video bude líbit, tak bych byl rád za like, za odběr a za nějaký pěkný komentář. A jestli budete chtít, tak mi můžete napsat pod videjko, co mám točit a já to natočím pro vás. O ne, tak ty jsme ani jeden netrefili superku. Což by bylo docela GG. No já jsem asi teď kukt. Kámo. No a já jsem to hodil po něm. GG, tohle jsem pokazil já. Nechce mít spíš tria. Nechce mít spíš tria. No. No, asi ne. Nevím, mi to jedno. Ale tak potřebuji pušnout max tier, o to jde. Jo, můžeš. No to nejsi Petr Harder, já ještě ukážu tvůj profil. Tohle je mého kamaráda profil. Ještě vám ukážu pak profil, tohle jsou bravléři. Je to jako fakt jako úplně blbeček. Na Bravko. A koukněte, tady má klub. A jestli chcete, tak se tady můžete přidat. A statistiky jeho. Tak jdem. Jestli budou chtít, tak můžou. Protože není jistý, že mu jim to přijímá. Protože nad 30 000 trofy nepřijímá, jo? No pod 30 000 nepřijímá, jo? Takže kdo má 10 000, ten to ani nemusí zkoušet. Jako třeba tady Filip. Pom. No a jsem zvědavý, co tady vyčarujem, ale jestli pušnem max tier, tak budu rád. Jo. Tak to byla zbytečná. Dobrý kámo, Tomáš to má. Tomáš má všechno. No a jsem trochu nemocný, kámo, konečně jsou ale prázdniny. No a můžu vám asi adminy vám budu točit. Nějaké adminy. No jako admin abuse. No ve stylu budu točit. No já tady fajtím s tím typkem. No a já 8čkovýho kita, víš? No. Kámo, proti kitovi nejde hrát. Jako to, sorry. Dneska bych udělal třeba půlhodinové video. A kámo, Rival jsme natočili. No šupnu to tam dneska. Snad to bude mít nějaký úspěch.
No a adminy bych točil. A možná v 99 ve Steel Brain Rot. Pak budu točit asi Grow Garden už ne. No a už asi žádný adminy. A hlavně tady budu točit Rivals. No Fiulo, pojď ready. To máš jde pušovat na Max Tier. No právě, že Tomáš to hodně riskoval s Filipem. Tam Buffys. Můžu jít pak taky toho Colta bych mohl jít. Že bych šel z někoho jiného, jestli by ti to nevadilo. Pup. No, to má, kdy jdeš ty babičce. Jo, tak dobré, tak můžeme hrát. No a nevím, co natočíme, ale jestli fakt tam budou nějaký ještě dneska, tak bychom tam něco ještě mohli poslat za videjko. Že když třeba napíšete zkus nějakou OG hru a napíšete jakou, tak to zdrháme, Tome. A máme mega dobrou hru třeba. Když na tebe skočí, tak já stunuju, jo. Buffy! Tomáš ví, co to znamená Buffy. Tak. Vype, nechoď tam. Tak. No, tak já jsem kámo úplně levej, já jsem úplně držel. Tam taková tohle byla nejzbytečnější. A co jako tady chcete dělat? Co tady chcete vyapovat? To jak ho nemohl stunout. A já jsem asi nedal stun, Dobré. Dobré, +7. No ale ten Edgar nebyl asi úplně kámoš. No já jsem plus Tome, se mnou je to vždycky plus skoro. Když hrajeme my dva, tak to je plus. No tak třeba 1500 už ne, ale kámo, třeba 900 úplně. Jak kdy, záleží kam se na tebe skočí 11kový Edgar nebo 2kový Edgar, víš? No tak to je hezký, já jsem vyházel všechny své ty účka. To je svíňo. Má to stůlnýho. Děkuju za power cube. Hodně jste mi toho nechali, kluci. Jste fakt jako dobrý. Tam to máš. 4. 4, kámo. Juj, žít jako kaskader. Nechoď za Tomášem, zdrhej. No tak kámo, ty si jeli to. No asi půjdem točit Rivals. Jdeme třeba 20-minutový videjko, už to má skoro 10 minut. Snad to bude mít úspěch. Že když jsem mluvil,
Jako z začátku jsem moc nechtěl odhalovat hlas, ale jak jsem mluvil, tak to mělo víc úspěchu, jak kdyby, když jsem nemluvil. A nemyslím si, že to byla úplně náhoda. Já jsem dead, kámo. Joj, Filda tam má tak trochu tým. Tak tam radši nechod, Tome. Bacha tam, v tom křoví je, nad tebou. Strašně opožděný. Hodím tam tu superku. Borci, joj. Mě to tam portlo. Daj. Tak ukončíme video jako Adam Rivals. Teda co? Bravo Bally. Já taky umím Bravo Ball. Máš problém? To má nebyly takový hajč trofy. Vem třeba 800 trofy. Bang, bang. Dana Majka. Ne, chci Dana Majka. Kam o tom nedělej. No tak třeba něco dneska uděláme. Čaká, kámo, Filipe. Jo, jsem je dobrý. Kamo. Bum, bum, bum. Kazetu mám na 0. Protože je to nejhorší Bravler kazeta. Ne. Se směl z toho blít, jak jsi to řekl. No výbornou. Jako FIFA fakt to byla topovka, protože jsme z toho nedostali góla malem. Jdem, kamo, po tomhle videu asi končím po tomhle kole končím videjko, protože s Filipem se to prostě nedá hrát. Proč to nepašneš mě, ty dežo? Protože je to prostě tryhard Filip. 3 tečka. Hodím tam hypercharge. No ale kámo z hypercharge, to bylo úplně zbytečný. Filipe, kámo, proč, Filipe? Kámo, Filipe, já s tebou nehraju. Ne, já si tě blokuju, kámo, já si tě bloknu z friendu. Protože kámo jim to nahrál, kvůli tomu dali góla. A skončil to u nich. No ty nejsi právě. Asi tak nějak, kámo, Fildo. Potřebuji pušovat velký, kámo, nemalý. Rivals s náma půjdeš. My s Tomem dáme poslední hru. A pojem Rivals. Tom nepůjdeš s náma. Okay.
Michal, ty půjdeš s náma. Tak já půjdu taky. Tak dáme 3v3. Ne, však Tomáš může jít, tak já by Tomáš Filip, já bych prostě byl... Ne. A co Tomáš, ty nechceš hrát ani s Tomem? No tak vidíš. No a tak třeba půjde. Ale nechce hrát moc proti auto. Hezky s Tomem, vyžer to úplně, kašli na mě. No tak ty jsi dobrý. Kámo, kdybys to vyžel, tak to u mě není ten Edgar. Zapni Hyper. No, kámo, Filipe, první hru a vyhráli jsme s Tomem. No, tak čau, tohle video je to vše. Uvidíme se příští video. Čau. Počkej, kouknu se na ten stanu. No, nic by teď ne, tak čau.